A to jest 3, tak? Zara, Zara, Tlačíme! Pojď ještě, pojď! Žižko, pojď, Žižko, pojď! Pojď, Janovaky, Janovaky! Ačo, ačo, ty? Čistě, pojď! Dobře, dobře! Sama, pojď, můžeš! Okay, pojď, neváme, pojď. Já se tady věnul, jo? Máme dal dobrý pohyb, skvěle, jo, to zbyla, jo? Ještě kousek, jo, nestila. Nestila vyvěnout, jo? A
Růžovky, dobře tady, dobrý tlak, dobře, výborně, jede. Míšo, ty! Pojď, máme! Pojď, pojď to zrychlit, pojď to zrychlit, ty auty! Přebírávám, jení. To je volná, proč je volná? Pojď, leď! Situace, ale to je úplně... Blokovala to střelu, ne? Dobrý, jdeme dál, dobře, dobře. Dobře, Matý. Dobře se skočené, výborně. Obsaď, obsaď. Má ukázat drona. Vešal, nefavuj. Dobře.
Ježiš, hlava, no, hop. Á, výborně, Maky, dobře, Hačo, pojď. Hačo, ale s tebou, Míšar, s tebou, dívej. Do vápna. Pojď, Míšo, pojď, Míšo. Ano, do nás, do nás. Dobíjáme. Dobíjáme, dobíjáme holky, jo, dobíjáme. Získáme ho! Jdeme do té hlavy, pojďte. Domino, zrujuje efekt.
que bola, cara. Na frente da minha, bola. Poi zavíráme, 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 jo? Vyvíjejte, vyvíjejte. Sem, sem, balu, sem! Můžeš, můžeš. Rozběh, rozběh! Poznatý, pojď, zkus! Přidáme to, ne? Přidáme, jo, přidáme! Přidáme, pojď! Ty jsi stál v kopce. Přesto 60, že je hodin. Hokej, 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 Vešalu! Odpovědně, Nišo! Pojď proti! Jare, dale, tari! Ari, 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 ari,
tebi ta noze nespadne. Tady, hej! Návrat! Jedna, jedna! Dani, jednoduše, jde to za ně! Tak vymýšlíme! Těma, jo, nebo to držovat. Budu střílat, když tam je zároveň s těma. Thank you.
Holky, pojďme, ještě není konec, není konec, ještě hrajeme, jo, 20 minut, koncentrace, pojď. Jeden, koncentrace, Ryan. Pojď už, Janet. Skvěle, pojď, Janet.
Vendy, klidně víš, Vendy, klidně víš, pohod do náběhu tady, pojď. Vendy, hop. Pojď, neva, neva, kaj, pojď, tlač, tlač. Kaj, seš volná, hop! Pojď, neba, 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 pojď, stane se! Vídu, pojď, jdi se, pojď! Pojď do stáž, Míšo! Kájo. Pojď, tlačíme, tlačíme! Pojď, Deni! Pojď, pojď, Deni! Skvěle! Střídáme! Na ty, ty půjde, jo, pojď tam a... Ale jdeme, holky, jdeme. Říkám, za tebe škole hlivý klobásku. Pojď, bere, máme, máme, pojď, bere! Potelky, jdeme, jdeme, 15 minut, pojďme ještě, dáme góla! Čo, skvěle, říkaj, dobrý nádech, Kájo. No, sami můžeš, sami můžeš. Jedna. Nemi, pojď dobře. Nahoru, nahoru, Vendy, nezastavuj toho, kurá. Ještě, jo, zakryj si ho. Pojď, Vendy, můžeš, pojď, Vendy. Pojď, neba, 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 pojď, jde, pojď, Vendy. Zavřeme!
Máme, pojď, bej, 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 ho, rychle. Ruska si jde, hraje, pojď. Zadný Šiška, pojď. A Pepiaň, bej, svíbi, dobře, dobře, svíbi, ty. Daj, ty si se zkuštaj do stopkou, do kredního peka, daj, vedli, ty víš nahoru. Podívej se, čepni, čepni. Ani chybí hráčka. Pojď tam ty, jo. Karolina! Zára Kali! Obsaď, obsaďuj! Ano, Jani, ano, Jani, pojď! No neba, nebaš, Jani, pojď znova! Potoče, hop, potoče, hop! Mišo! Pozdě! Jani, co je? Srdce dostaje, jde vždycky. Tu nemaj do voda, srdce dostaje. Šetři se. Není za ní, ne popu. A tady robíš Savča, ho! Ano, Savi, pojď, pusí! O, rychle, rychle, rychle! Veni, veni, dohráva, dohráva ty situace. Polky, držte mi, nespěchejte nikam, je čas. Sama! Pořád, tady se převal, že Savi, pořád, pořád, hop. Nestrať! Pohyb, pohyb, Deni, pohyb! Pojďte, pojďte, Kaj, pohyb, jdeme! Hop, do té, Kaj, hola, hop! Kaja, šup! Sofie!
Dolu, dolu! Máte za sebou hráčky! Drž balón, drž balón, pojď, idu! Od Denča, nebo Zuzka, tak. Zuzi, trpělivě ještě Zuzi, ještě víš trpělivě. Vidíš, pak to tam dáme, ale to ztratíme. Tak to otočte ještě třikrát klidně. Teď můžeš, Slavi, teď můžeš. Vendy, pustí, Vendy. Nefaul, nefaul, Slavi, nefaul. Maru, ještě zodpovědně si to tam bolí, dejte, vracej si je. Když ona bude mít výkop, dvě aspoň za půlko. Tam běží. Maria, dobře, hodně, dobře, výborně, dobře, Slavi. Pojď, pomožte jí někdo! Dobře, Vendy, dobře! Skvěla, Vendy! Zada, Vendy! Ano! Pojď, pojď, pojď!
pojď, dám se mi tam, pojď. Dobrý pohyb, ano. Dobrá, ano, hop. Vendy, přední. No jedna přední, jedna za ní, pojď. Podvíď. Čekaj, dobře propadlo, jo? Se první míč, jo? Ani můžeš, ani můžeš. Ano, Zuzka, hop! Dobrý, to zvíčím na noze. Thank you.